Ahojky lidičci. Ahojky Goldpressy. Tak dneska nás čeká poslední den s Blitkou, neboli s The Plague. Neříkám, že jako do konce života, ale teďka asi na hodně dlouhou dobu si myslím, že ji nezapnu. Ale dáme si ještě dneska pár her. Vidím to tak na 2, max 3 hoďky. A uvidíme, no, jak to půjde, jestli budou nervíci jako včera ke konci, nebo jestli to půjde tak nějak plus minus dobře, no. Dám radši rovnou ready, když koukám, že čekačka opravdu od té doby, co dali pryč 2v8, tak už to netrvá zas tak dlouho, což je fajné. Tak aspoň to je takový trošku pozitivní a ten gameplay, neumím zas mluvit, gameplay, uvidíme, jak to půjde. Už čekám na značkách. Goldpressy, ty tu seš prostě vždycky první. A je to od tebe milý, děkuju moc. Jo, teďka mi to tady ukazuje, že Mike je novým nejlepším tvůrcem klipů. Páni. Tak, jdeme na to teda. Jdeme se do toho pustit. Já jsem si tam vlastně nechala ty její základní perky, plus mám tam Pub Goes do Weasel. Uvidíme, jak to půjde. Ona fakt nemá špatný perky, vůbec mi nevadí. Takže ještě, že jsme dali toho adepta s ní. První v životě adept. Netrvalo to ani tak dlouho. Taková radost. Taková radost ze včerejška. Tyjo, tady je snad nejrychlejší načtení hry, žádný kecání kolem a rovnou jdeme na hru. A je to Ormond. Avšak uvidíme, jak to půjde. Uvidíme. Tak. Jinak Goldpressy, jak se dneska daří? Co odpoledne? Jaký jsi měl? Každý se těší na hru? No. Jako, já jsem se fakt těšila, až to zapnu. Jenom si tak nějak říkám, že prostě zároveň trošku stresy z toho, že jako neumím moc bladenout. Ano. Tak. Dostala tady naší lampičkou. Nebo co to je vůbec? Kadidlo, či co? Hele. Nebo tla to zpátky, OK. Ale to už nedá. Tak. Hlavně ten její nick. Proč se jmenuje Sex? S otazníkem. Oh my. Jako ona už je vlastně nakažená, ještě ji trošku poblinkáme. Tak. První rozehřívací hra, jsem úplně naspídovaná. To bylo rychlý. Nerada chodím k unhookům, ale... Nehytla jsem? Tyjo. OK. Zase strom. Nicky versus strom po druhé. Kde je? OK. Třeba na to někoho hledá.
Jako, třeba si ono. Tyve, ty úplně menstruuješ z úst? Ahojky Ježíšku, vítej. No, no. Ještě se s tou menstruací z úst trefovat správným směrem, jo. Rád teďka nemám nabránu menstruaci. Musíš si to před zrcadlem trénovat? Dobře, vezmu si tvoji radu k srdíčku. Ach jo. Tady se opravuje. Nakopeme. A hodíme na hůk. Tak a jdeme si nabrat menstruaci. OK, proč jsem si předtím myslela, že to dodělali v té maině? Jako nerada chodím k tomu Anhuku, ale... Co myslíte, že ta blitka na ní nedostřelila? No, nevím, Blade prostě. No, Blade. Mám víš Blade, nebo... Co je sakra za problém zas? Jo, už. Sakra, už mám tu normální blitku. Tyva, měl by tam být Edon, aby zdále doblila? Tak to by se mi sakra asi možná hodilo. To by se mi hodilo. Tak jo. Takže Goldpress si odpočíval si, hrál si, co pak si hrál? Hrál si Fruto Factorio, anebo si pak zkusil i třeba s DBDčkou. Já vlastně ani nevím, za jak dlouho vyprší ta blitka z toho, když to takhle pobliju. Třeba ten generátor, nebo ty palety, dokud se někdo nenakazí, nebo... Tak, už je nakažena. Myslela jsem si, že půjde k paletce, nešla. Umí se otáčet, svěžná čůza. Běžela dál. OK. Musíme trénovat blití. Tady to i radši na koku. Jinak Ježíšku, jak se máš, pokud jsi stále tady? Jak se daří? Jak se máme? Jako bych někoho slyšela. Je... Lidi. Já nikoho nepotkala. Again v mainu.
Děkuju Gold Pressy. Maj. Tyjo, první rozehřívací hra, tyjo. Berte prosím. Počkat. Kam ten člověk zmizel? O můj bože. Mám se úplně nádherně zlatíčkou, když si představím, že by si mě takto naháněla po bytě. Jako teďka jsem ještě tak nějak v chillu, ale včera to bys nechtěl. To bys nechtěl, Ježíšku, to bys fakt nechtěl. To jsem měla bully squad jak swing. A to jako jsem měla chuť s tím třísknout. Jo, to bylo tragický. Gold Press může potvrdit. Tyve. Já prostě netrefím. Tady je paleta ještě? Ne, není. Možná jsem měla poblejt. To je ten sex? Zase. No. Jo, to by si byla úplně na mě za agresivná. To bylo fakt brutální. To fakt bylo včera brutální, Ježíšku. Ahoj, Páju, vítej. Série 5 sledování. Možná si naberu tuhle blitku, abych je když tak hnedka sundala. Levo od brány ti někdo kašlal. Mikuláško, alkoholová královna. Jsem myslela, že to nebudou čekat. Já se netrefím ani s tou blitkou. Okay. A neb takový to uteč, když můžeš a prostě nepokoušej to. Akorát už mi došla ta rudá blitka. Jak to bleje? No, Pájo, je to první hra dnešního dne. A jakoby, no, nemám takový dobrý dostřel, neumím se moc trefovat, mám pocit. No, jako uvidíme, jak to dopadne. Ty vogo, ale dobrý, hitli jsme jí. Ona ji půjde sundat. To byla chyba. Tyhle, tak máme 3 lidi. OK. No, já bych chtěla jako killnout. Bych jí chtěla dát molíčko. A už můžem. No, 3 kusy. Tak nějak mi to dali trošku možná zdarma. Ta Lara to pokoušela prostě, no. No. Jinak Ježíšku, já bych nebyla tak jako agresivní. Jako kdybys mi furt nesvítil baterkou do obličeje, tak bych nebyla tak agresivní. To hovorí teraz.
Ahojky pohřebáčku, vítej. No, to fakt bylo strašný, jako já jsem nemohla nic. Jako tam já jsem někoho zvedla a hnedka mi zasvítili do obličeje. Neměl být dnes day off. Day off měl být v úterý, ale včera, ale nebyl, protože nebude stream v pátek ani v sobotu, tak jsem se to snažila vynahradit tím, že většinou, když v úterý není stream, že výjimečně bude stream. Takže to dneska jedeme, i zítra pojedeme ještě, zítra ale už dáme survíky, už tu blitku, tuto ženu asi úplně nechci, no. Jaký je agresivní jakoby v defaultu. To není pravda. Pájo, nechceš jít udělat třeba další dortík? Nebo tak? Jinak jak se máte, Pájo, pohřebáčku? Povídejte, přeháníte. Ty mě vyháníš? Ne, nevyháním. Jako můžeš zůstat na streamu, ale můžeš k tomu jít dělat to. Ten dortík. A být méně agresivnější na mě. To bych se nikdy nedovolila tě vyhnout. Nemůžu, pohřebáček mi nepovolil řetěz. Pohřebáčku povolí trošku. Ale jenom trošku. Ne zas tak moc. To by se pak mohla nám ta pája ještě víc splašit. Ok, tahle ta mapa, no. Tak uvidíme, co z toho bude a nebude. Poblajem to. Jak moc? O půl metra? To už je hele možná i moc. To je možná i moc. Au, však jsem v tom nechtěla stát. Jo, já jsem ho furt nenakazila. Co? Už se zase začínám nervovat. O můj bože! Můžu ho zblade? No, já jsem myslela, že to je ta ruda. O můj bože! Ahojky Valdo! Vítej, vítej. Profesionálka? No, jasně, že. Neumím se trefit s blitkou. No konečně. Je nakažený. Málo si bumbala, tak málo blinkáš. Jako je pravda, že bych to asi taky měla nějak napravit, no. Málo piju. A to je fakt. Už se neadaptuje. Ne. Už to mám splněný. Já jsem včera toho adepta splnila, lidičci.
Trvalo to necelý 2 hodinky. Chytla jsem ho. Prostě. No, konečně. Chtěla jsem něco říct, ale to by vyznělo tak divně, že se to radši spolknu a už to zahodím někam daleko. Nebudu to ani vyslovovat, to by zase byl klip. Já vím, že jsem ho mohla praštit, ale chtěla jsem si ho poblejt. Kde? Tak tady ten šašo zas. Aha. Ne, vzít ho. Nedropnou paletu. Nemůžu ho trefit. Můžu to nakopat. Oni ten generátor chtějí moc. Nechci jít po tobě. Chci jít po ní. Tyba, já jsem se nemohla rozhodnout zase. Já jsem ji chtěla zblejt, pak byla moc blízko, tak jsem ji chtěla praštit a tak to dopadlo. Všelijak. Se tam zase hádáte? Vy dva se tam zase hádáte? Hnedka si pak přečtu tvoji stížnost, Pájo, ale momentíček, prosím. Kašlu na něj. Tyjo, mě to mají všude rozpracovaný lidi. Nejhorší je, že se mi tu směje i na Discordu, mám já to zapotřebí. Musíš vědět sama. Tyma, co to? Tak. Si přesedlám na ty Chorvaty, ať máme tu dovču zadáčoniky. Jo, tak jo, jenom se tam nějak ještě dopravit. A to zvládnem. To nějak zvládnem, si myslím. Už nehraje tahle ta osoba. Jako...
Pardon, ale tak co jako má hrát? Nás odvezu, to je dobrý? Huký. Tak to jo. Toho slovenského strojdu necháme ve sklepě. No zase jako víš co? Nemůže tam zůstat to úplně sám v tom sklepě. Taky musí mu někdo nosit pití, jídlo a tak. Ale blinkej tě geny. Budu se snažit i blinkat. Ještě ho poblinkám. Generátor poblinkávám. Musíte mi to občas připomenout, zapomenu blinkat, no. Ubere si to jako tunel tohle? Snad ne? Bez toho, že nepiješ. No jako je to dost možný. Nemám co blinkat. Jsi naboural do skály, že jo, týpečku? On se umí vyhýbat mým blitkám, ale... Ty stále jsem v tom, OK. Tak. Běhnu to. Akorát oni to asi dokončí. Nebo... Jo, počkejte, však ona je už mrtvej. Zmatená Niky. No, tady se maká. Ještě radši pro jistotku. Jdeme si nabrat tady tu krvelačnou plitku. No už je nakažená, takže se vrátila zpátky. Asi sem. Nebo sem. Myslíte, že jsou tamhle vzadu? A to je asi blbost, nic jsem nepoblila, si myslím. Jako rychle to zčeknem, ale pochybuju. I když ovšem. Byla u toho zadního dženu, myslíš tady u toho Gold Pressy? Já tou rudou blitkou, ale ten džen nemůžu poblejt, že jo? Prostě to nefunguje. Ne, u mainu, aha. No, pojistíme si to i tady. A asi jsem to podělala, no. Oni to teďka dokončí. O můj bože. Už jsou nakažený oba. Já jsem tam viděla ty scratch marky. Problém to znova. Oni si tady... Aha. Ona neví, že ji někdo vidí.
Přijela jsem s tou blitkou. Já jsem se nemohla zase rozhodnout. Já se neumím trefit. Tak. Jsem šla přes paletu. Dáme jít do basementu. Takže sobotu drunk stream. Jasně, pohřebáčku. Ale nějakou jinou sobotu. Někdy. Možná. V budoucnu. Si dám vychladit džusík teda. Ale nějakou jinou sobotu. Kde on je? On dokončil tamhle ten generátor. Jako dál bych si vodku s džusem, neříkám nic. Opravdu už jsem to dlouho neměla. Proč tu jsem? Ježiš, to je blázen. Ale on stihne, to udělal dobře, no. To udělal moc dobře. Ještě dostanem. A jdeme nejdřív dát jeho. Víte co, může mít to decisive strike, že jo? Nedostříkla. Díky, Pájo, za klip. A mám pocit, že si bývala dražší. Už není tak strašný. Počkejte, já slyším heč. Tady. Nevíte, kde tak jako ta lady může být? Počkejte, už ji slyším. Tak na co, že jsi to stěžovala, Pájo? Mě dneska celý odpoledne pohřebáček mučil s hraním lolka, mám mentalitu v prdeli a ještě ke všemu mě ten nekňuba ani nepotahal. Jak nepotahal more, doslova ti nosím kily na zlatom podnose. Tyjo, dostali jsme vlastně všechny. No. 4K, no profík. Nechceš si dát více na hlas televizi? No, jako možná bych mohla trošičku. Já jsem se bála, že to uslyšíte jako ozvěnu. Ale
Snad, snad ne, no. Trošku dám, možná na hlas. Mhm. Tak jo, tak jo, no. Děkuju za ten klip, páju. 10 eurovej teda. Už 20 euro? Kráso. Já to chápu, no, jako, chápu, proč si o to říkáš v eurech, že jo? A ne v českých korunách, ty jsi na tom Slovensku v tom sklepě. Teď se musíš podělit s pohřebáčkem totiž, že jo? To nejsou penízky jenom pro tebe. Inflace, ano. Ahojky, Majku, dobrý večer i tobě. Vítej. No právě, musím vydělávat na tu výbavičku. Je mi to úplně, ale úplně jasný, páju. To já bych měl být za ty klipy placen zlatem. No prostě jsi hodnej, Majku, víš? Pája je vyčúraná. To dělá prostě za prachy, no. Nebo chce za to prachy. Jsou ty lidi strašně na prachy, ale. Nemáš být hloupý a říct si taky aspoň o fotku chodidel. Pájo, ne každý je ulítlej na ty chodidla jako ty. Ale no vlastně radši se obávám, co by Mike mohl chtít, takže jo, radši zůstaneme u těch chodidel, prosím. Ježiš, ono se jí to stalo podobného něco, co mě se většinou děje. Teďka udělá chybu. Už mám objednanou výřivku, ale někdy se s ním někde toulá. Hele, Majku. Ježišmarja. Takže chodila jsou v ponukě. Pokud ano, tak se hlásím tak. Ježišmarja, nechcete moje chodidla. Žádná výřivka nebude. Majku. Ach můj bože, lidičci. Tak jak se má člověk soustředit, jo? Po něm chcete tyhle chodidla, buchují co ještě.